Ty už letíme dlouho, co? No, asi už tak 2 hodiny. Jo, no. Běžte se převlíkat. Hej jo, pojď. Jo? Aha. Jo, já jsem. Chci ještě sednout, no. Dobrý. Vlezte do kabiny. Jo, už tam budem. Super. Hej jo, už jsme asi tu, nevíš? Kouknu se. Jo, jsme tu. Hele, běž pro tu látku z těch stromů, jo, vypadají docela divně. Já jdu zkontrolovat tady to akvárium. Jo, já jdu to prozkoumat. Tyjo, co je to ze zelenou hmotu? Ogo, měla si svý důvody, tady postavit to akvárium. Divný to je. Nějaká kyselina, pomoc! Sakra. Už tam běžím, kde jsi? Tady mezi těma stromama. Jo. Že? Sakra, proč jsou otevřený dveře? Sakra, co to je? Sakra! Bylo tu asi víc lidí, ale byla asi pro výzkumy. Sakra, běží sem! Uzavři dveře! Fuj, snad se sem neprokope. Fuj, kámoško. Ty vole, jeli jsme sem pro výzkum. Do prdele! Uzavřít se. Ty vole, snad tě neví. Kurva. Nám. Ty vole, jo, mám u sebe kudlu. 3, 2, 1. Sakra, zdrej! Jo, tamhle, do lodi. Sakra, jdou po mně. Hej kámo, ještě jsme zdrhli, co? Jo no, ještě 50 000 kilometrů a jsme na základně. Super.